Tento pořad vám přináší herní kupóny. Ověřený online prodejce kupónů pro Steam, Xbox, PlayStation a PaySafeCard. Rychle, výhodně a třeba mobilem. Dámy a pánové, vítejte u nového Steam souhrnu. Série, ve které si představíme zajímavé tituly, které by vám neměly uniknout. Ale jako vždy, nejdříve začneme s novinkami. Chtělo to novou akční hru a tak zde máme Insurgency Sandstorm. Pokud se vám Call of Duty zdálo lehké, tohle je třešnička na dortu přímo pro vás. Zvuky v této hře si neuvěřitelně užijete, stejně tak jako menší realičnost, která se ve hře nachází. Pokud si hru zakoupíte za 27 euro 700 korun, tak si nezapomeňte dávat pozor na recoil. Zbraně trochu kopou. Book of Demons bych shrnul jako roztomilé Diablo s kartičkami. Jako v každém hack and slash budete procházet dungeony a zabíjet protivníky, kteří se na vás jen špatně podívají. I když se zde vyskytují karty, není to vůbec kartní hra. Jedná se o řadu předmětů, které lze využívat. Je proto dobré uvažovat, co si sebou vzít do boje. Hra mě zaujala. Pokud i vás, cena za novinku činí 17,60 euro nebo 460 korun. A nyní je čas na slevy, nebo spíše na hry zdarma. Nyní si probereme tituly, které si zahrajete zdarma po určenou dobu, ale nezůstanou vám v knihovně na pořád. Je stále hra dostupná k vyzkoušení. Zajděte na stránku obchodu a hledejte nápis Hrajte zdarma. V první řadě začneme s českým DayZ. Konečně vyšlo v plné verzi s aktualizací 1.0 a můžete se tak ponořit do zabíjení zombíků. Zde si smíšených recenzí na Steamu nevšímejte. Lidé recenzují od dob alfy a tak některé stížnosti ani nemusí aktuálně platit. Hru si vyzkoušejte, udělejte si svůj vlastní názor a případně zakupte za 23 euro 80 centů nebo 615 korun. Pokračujeme dále do bojové části, kde je pro vás nachystaný Street Fighter 5 a The King of Fighters 14. Hry doporučuji pro vylití zlosti. Pokud vás zlost nepřejde, tak zkuste herní periférii o zeď, ale pouze jako krajní případ. Street Fighter zakoupíte za 8 euro 210 korun a King of Fighters za 13 euro 75 centů v přepočtu 360 korun. Z bojových her se přeneseme na závodní dráhu. Ve hře The Crew 2 budete jezdit po silnicích, létat po obloze a brázdit tvory napříč celou Amerikou. Jak to máte stíhat? To už je jen na vás. Konec konců máte na to celý víkend, takže neváhejte a zkoušejte. Cena 19,80 euro nebo 510 korun. A jako poslední hru zde máme Kabounce, sportovní pinball hra, kde vy jste míč. Oddechněte si na chvilku od Rocket League a vyzkoušejte také něco nového. Natrénujte si hru v single player režimu a poté vše v multiplayeru ukažte, kdo tady má koule. Cena za hru činí 8,70 euro 230 korun. Že jste za tento Steam souhrn moc neutratili? Nebojte se, nebojte se. Příští týden nám mají začít super zimní Steam slevy. A tam si to určitě vynahradíte. A pokud nenastanou, tak jsem vám ušetřil trošku peněz pro toho Ježíška. Nemáte zač. A toto je ode mě pro dnešek vše. Já doufám, že se vám tento Steam souhrn líbil a pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru, abych viděl, že je o tuto sérii stále zájem.